já vás vítám u dalšího dílu. Čau, Pavle. A z Minecraftu. A dneska je tady s vámi kostlivec. A nebo creeper, že? Jo. A nebo zombie. A nebo normální člověk. Jo. Chcete vidět normálního člověka? To už jsem nemá. Já vím. To je normální člověk. Ne? Maska normálního člověka máš tak krůle. Já vím. My vás vítáme u člověčku. U člověčku. Jde na to. Pavle, smíš to kolik ještě o jedno dolů? Ne. Pane. Jo, něco napadlo. Čím se to vypíná? Mladím. No, to jsem ani nevěděl, že funguje. Neumíš. Já ti to pak stejně snížím, takže... to umím. Kamo, co to děláš, vole? Co to děláš? Proč si to děláš na bedrock? Hele, víš, co mě napadlo? Víš, co mě napadlo, že co kdybychom to snížili až na bedrock? Tak. Ale mamka někam jde. V Lidl. Ach jo. Já to vlastně. Tak ne. No, vlastně tak to nejde do Lidla. Tak to udělej k bedrocku a pak ti udělám střechu. Na co střechu, ne? Na co mi je střecha? Lol, nevím. A vzal jsi to kalendář? Nevím. Ach jo. A pomal, tak se běž rychle vyspat, aby nezačal déšť. Nebo jako v noci může začít, víš co, nech to, protože ve dne začne déšť a nic tím nenaděláme. A v noci jako může začít, to se vyspíš, když bude déšť, jo. To uprav. Jo. Já jsem držel moc dlouho, protože to je diamantový a tím se hrozně... Nebyla mamka v Lidlu? Byla. Jo, byla. Ježiš! Já když... jsem myslel, že nebyla, že jde teď. Když říkala... Já byla... to vím, ale máš tam nějakou tmu, ne? Jo, ne. Nefungují světla, to zapala nejde ti. Jiný bylo tamto jediný. A teď by tam byl zničený redstone, ne? Od creepera. Myslím fakt teďka, že jde jenom to jedno světlo. No. Když jsme to museli opravit. Já vím, kde co vede, takže pohodl. Jo, jo, vyspat. Ale jsme ani nevěděli, že mamka odešla, že? Věděli, jsem slyšel dveře. Lalo. No, já ne. No, já ne. Dívej, kolik to tady máme. Nám něco měla koupit, ne? Na co? Kamo. Co kdyby nám udělala popcorn? Počkej. Tam. Marko, udělej popcorn. Sluho, udělej popcorn. Co mamka říká? Udělej popcorn. Sluho, udělej popcorn. Sluho, udělej popcorn. Kamo, co to děláš? Kamo, ty jsi takovej hajzl. Já jsem hajzl, jo. Aha, myslíš, že mě kousneš? Aha, to si jen nemyslíš. Protože jsi srab. Ty jsi takovej srab. A proč natáčíš klavesnici? Protože je klavesnica dobrá. A je to Minecraft novej. Jo, tady vidíte Minecraft. Je to fakt kvalitní. Má to te, nemá to fakt rozbitý. A nemá to vůbec slepovaný. Však, ale to není slepovaný, to všechno jede lidi. Píčo. A teď se zabiju, ne? Jak tam spadnu. Ale nezám. To se asi někdy zabiješ, myslím, že. Ale že je ta mapa dobře udělaná. Je. Zapoj si to. Ale zapoj si to, aby se ti to nabíjelo.
A pak zjistí za 2 minuty, že ti to napíše. Vypínáme. Vypínáme Minecraft. Celý počítač. Vidíš? No ale... Já jsem tady omylem. Však tu hliněnou tam nech. To, tam stejně půjde ta hliněna. Teď jsem zničil data, ne? To nejde. Bedrock, ne? Nebuď kůře. Nebuď kůře, ne? A te... Tam už mě to zvědčí. Já už vím. Než Pavle, takhle. Pavle. Tak se natáčí takhle. Blbečku, no. Já to neznám. Takhle. Proč? Uvidím. No já potřebuji jít doma, potřebuji si vzít suroviny. Takže jdeme domů. Ach jo. Já už taky chci hrát. Kamo. Tak proč jsi sem chodil vůbec? Já nevím. Proč jsi chtěl? Ale já jsem chtěl hrát Minecraft a nejenom se...